Tento nádherný kostol sa nachádza v obci Poruba v Trenčianskom kraji, kde dnes budeme robiť montovanú dvojgaráž. Poďte sa na to pozrieť spolu s nami. Dobrý deň, ja som veľmi rada, že ste si vybrali práve Gardeon a chcela by som sa vás opýtať, že prečo ste sa rozhodli práve pre našu firmu? Tak já můžu říct zkráceně a takhle přímo, že kvůli tomu, že to umíte neskutečně rychle. Takže čas nás tlačil, já jsem to chtěl hlavně stihnout ještě tenhle ten rok, což už jsem nevěřil, ale když jsem se kouknul vlastně na vaše stránky, tak už jsem začal věřit. Prečo ste sa rozhodli práve pre montovanú stavbu? Rozhodli jsme se pro montovanou stavbu hlavně kvůli tomu, že to je strašně rychle. A čo budeme dnes montovať? Dneska budeme montovat dvojgaráž. Dvojgaráž, tak to sa teda veľmi tešíme. Ja verím, že naši chlapci to dnes spravia rýchlo. Uvidíte, že ten priebeh bude naozaj rýchly. Čo všetko ste potrebovali pripraviť práve pred montážou tejto garáže? Tak hlavně povrch, nebo vlastně na čem podkládku nějakou, na čem to bude stát. My jsme se rozhodli pro tady tu betonovou plátnu, jak se říká? Plátňu. A takže my si to vlastně necháme postavit. Tady to nám přišlo nejrychlejší a takový za mě asi nejjednodušší. Ako ste sa dostali ku firme Gardeon? My sme dlho chodili okolo gardeoniackých tabu, tak sme si jedného dňa otvorili internet a pozreli sa, že čo to vlastne je a zistili sme, že vlastne sú to tieto rýchle garáže, tak vlastne preto sme sa potom rozhodli, pretože sme chceli zrovna riešiť garáž a našli jsme si na vás velmi dobré recenzie a rozhodli jsme se pre vás. A upřímně, já jsem si to nevšiml první na internetu, ale vlastně my jezdíme i kolem firmy přímo a mě to tam vlastně zaujalo ty několik garážů. Já z začátku jsem viděl, ale to je nějaký barák a má tady asi 10 garáží a tam je to prostě pěkně vidět, že se to člověk dokáže aspoň tak představit, jak to může vypadat. Takže mě už to padlo do oka vlastně přímo od silnice, když jsem měl okolo vaší firmy, takže tam už jsem se na to zaměřil a pak jsem si už přečet billboard a už jsme hledali na internet. A byli ste sa pozrieť aj v showroome? Boli sme sa pozrieť aj v showroome. Tam to bolo tiež úplne perfektné, pretože to človek vidí na vlastné oči a vie si predstaviť, ako to v skutočnosti vyzerá, nielen cez internet. A tam to bolo už potom také jednoznačné, že sa nám to páčilo aj naživo, že to fakt vyzerá ako reálne murovaná nejaká stavba, takže tam už to bolo rozhodnuté. Ale pořád se mi nechce věřit, že to za pár hodin je hotový, tak jsem zvedavý. Uvidíme, poďme na to. Super. No čo na to hovoríte? Garáž je už tak hotová. Ani nie 2 hodiny a už len strecha a garážová brána, perfektné. No ešte dvere, okno, ale myslím si, že to už pôjde rýchlo. Ako plánujete garáž využívať? Okrem teda toho, že budete parkovať auta. Určitě na pneumatiky, na to vlastně myslím už od té doby, co máme auta, protože nemáme kam dávat, máme teďka přístřešku na terase, takže určitě pneumatiky a veškeré věci, co máme na půdě, snowboardy, kola a tyhle ty věci, to poputuje všecko sem.
Ďakujeme. My ďakujeme. Tak ja tu mám ešte pre vás takýto malý darček. Ďakujeme, že ste si vybrali Gargon. My Páči sa? ďakujeme. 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 Ďakujeme, my tešíme sa. My. Majte sa hezky. Majte sa.